to vlastně trošku jakoby o restaurování a o zachovávání historie. A je tady zázorněný jakoby postup renovace, je tady nálezový stavu, jaký to je obyčejně barn find. A říkám, že to je vlastně takový ideální nálezový stav, že to auto je sice volezlý, dojetý, ale je úplně kompletní. Sběratel nemusí nic schánět po burzách, prostě stačí věnovat tomu tu práci a může začít ten čas, peníze a práci. Tady teda odstrojení, tak, že jo, tady je, fáze. Tady je, jak to vypadá odstrojení, tady si vlastně návštěvník představí, jak vlastně vypadá ten žebřinový rám, o který byla řeč. Dva podélníky, příčky, snigtováno, dvě tuhé nápravy na čtyřech listových perech. A zase různě náhle klepany a podobně. To ještě je hodně dobrým stavu za ten podvozek. Tak tady na tady 430 vlastně jakoby částečně zrenovováno. Je to nechaný schválně nedodělaný, aby lidi viděli, to je vlastně jediný auto, kde si můžou podívat a uvědomit, že až do toho Tudora bylo základním stavebním materiálem dřevo, sklížené profily z jasanu, z buku a podobně. A pak teprve, když to měl truhlář hotový, tak teprve přišel klempíř a na žebíčkama tam vlastně přizobnul tu svoji práci, tu klempířinu. Takže u těch starších vozů je tam ještě o řemeslo navíc od toho truhláře. Což je někde docela zásadní. Tohle ideální era. Jo. Tak tady ukazujeme vlastně takový podstup třeba, když jsou dveře z takového auta, tady je vidět, že už byly uhnilý dole, někdo to neodborně opravoval, kousek prkínka, kousek něčeho, takže jak postupuje truhlář, že si vezme vhodný kus materiálu, musí si tam naznačit všechny ty zádlaby, všechno to spasovat, no a takhle vypadá profesionálně udělaný kus výdřevy, kterým se opraví ty původní dveře. Tady zase je ukázka čalounění, tady je třeba područka. Pěkně po staru. Základ z dřeva, nějaká juta, vycpávka, opotažený pravou kůží. No a někdy se stane, že už není co opravovat. To je případ tohle blatníku, který už je tak snílej, že už se to vyvařit nedá. Takže potom ten klempíř musí vzít tabuli plechu, vybouchat to, na konci vyžehlit a dělat tu správnou náhradu. Tady pro představu, jak vypadá rozebraný motor s takovým veteránem. Tady dobové výkresy, dneska jsou ty konstruktéři zvyklí v CADu si to všechno vymodelovat a na té obrazovce si to natáčet, jak potřebují. Tady prostě museli mít tu představivost a vidět, že to je pohled z téhle strany, to z téhle strany, v tým a tím řezem se přiblížit, kam se chci podívat. Bylo to náročnější. Jo, no, lidstvo dementní, no. Tady je vlastně ukázka dobového katalogu náhradních dílů, kde to všechno bylo pěkně nafocený, popsaný. No a tady je ukázka z takzvané knihy motoru. Máme v archivu záznamy téměř ke každému autu, který tady bylo vyrobený. A třeba když se podíváme na tohleto, tak třeba řekněme, že to je výrobní číslo 374. No a zjistíme, že to je kabriolet typu 422, že byl
karoserie na podvozek nalícována 2.3. v roce 31. 12 o 10 dní později byl vůz dohotoven, to znamená dočelouněn. Byl zákazníkem byla prodejna v Hradci Králové, kam to auto bylo převezený. No a prvním majitelem byl pan Ludvík Lhota z Nového Bydžova a je tady datum, kdy to bylo vyexpedovaný a kdy si to odebral. V některých ročnících ty knihy motorů dokonce obsahují ještě sloupeček navíc, kde se dočteme barvu karoserie a kód toho čelounění. A z některých roků máme i ty dobové zorníky, takže to jsme schopni i tohle z toho určit. Pěkně. Jak jsou velký ty archivy? Co to je za barák? Je to tady kousek vedle součástí té budovy. A je to tam, v tom regálu, to tam je poměrně hustě nasázený. Tak jdeme dál. To je nějaký agregát vyvinutý v Krofu? To je čistý Volkswagen, vlastně se ty gaučkuje společný projekt s jedním Volkswagen a se SLTM. Či to kompletně vývoj probíhal v Volkswagenu, my jsme se k tomu přibyli. Tady máme úplně ve spolupráci s Slovenskou republikou elektromobily. V 90. letech to auto vzniklo jako velice jednoduše, že akorát se vyndal motor a k tomu pětikolku jsem přidal ten model, takže to normálně napsal nějaký a všechno. Má to vlastně 7 baterií nad motorem v kufru a dalších 6 baterií v zavazadlovém prostoru. Můžeme se na to podívat, je otevřený? Nic tady není otevřený, musel bych skočit. Jasně, pohodě. A co je zajímavé, že to auto má i nadále benzínovou nádrž. Mm-hmm. Proč jí má? A ten by někam dojel. Na nezávislé topení. Já myslel, že... Na Ebrešpechra. Já myslel, že to, že tam je ještě skrytý půl motor. Na to, kolik člověk s tím chtěl najet, tak to jezdilo až 80 a 200. Kolik že má tu nádrž na to topení? To je původní nádrž. Jo, takže to prostě topí třeba 6 let. Dokud ten benzín hoří. Tady máme elektromobil, který vznikl v roce 1941. Je to dětský autíčko, populární v nějakém měřítku, je tak uvěna. Byla postavena i jednomístná verze, i dvoumístná s volantem na stranu. A je to vlastně, má to elektromotor z Cintilla, předu pod kapotou. A vzadu v kufru to má místo pro baterii. No, umělo to uhánět 12 km v hodině. Jmenovalo se to Škoda Puck, což bylo německý skřítek. Já vám to ukážu. Takhle je to elektromotor s frikčním třecím převodem. Má to tady dva ty třecí kotouče. A ten elektromotor je přiklopený na jeden, tak to jede dopředu, nebo se to překlopí a umí to i couvat. To je super. Je krásný. Pardon. Takhle. Jsem tam. Teď. Tak, a úplně první s elektrikou a s našimi vozy začínal František Křižík už v roce 1908. Kdy vlastně poháněl benzínovým motorem dynamo a dynamem poháněl elektromotory a jezdil takhle s vozem naší značky, dělal pokusy. No, za války se vyráběly takovéhle nákladní vozy, ale ty se vyráběly v Plzni. No a rozváželi s tím třeba pivo po Plzni a podobně. Tady ten Puck vypadá jak velký auto. No, to je právě ta druhá verze, ta širší, ta dvoumístná. Ten měl tady těch baterií víc.
Tady je pod kapotou. Už je pro dvojčata. Jo. No a tady je elektrická Octavia Green E-Line, ta byla postavena v roce 2010, bylo to postavené na bázi elektrického Golfu, a s kterým to mělo vlastně stejnou platformu, a bylo postavených nějakých 16 ověřovacích vzorků, kdy si vlastně naši konstruktéři ověřovali, co všechno to zástavba takového agregátu přináší. Koukám, že nám to má nějaký solární paměr. No, tohle ten kus přímo, ten je výstavní, ten byl, myslím, ve Frankfurtu na autosalonu, a ten je právě, se soudlišuje právě těma solárníma panelama a tou prosklenou kapitou. To je na solární paměr. Tak, pojďte, musím obcházet, tak to běžeme tady.